LL Carpenter. To není slovní hříčka, i když všímavým zákazníkům se název firmy rozšifrovat jistě podaří. Firma působí na trhu s automobily již pátým rokem. Za dobu své existence vybudovala kromě dobrého jména také rozsáhlou a spokojenou síť klientů. O zákazníky se stará tým profesionálů s dlouholetými zkušenostmi v oblasti prodeje a servisu automobilů, zejména pak značky Subaru. Ke spokojeným zákazníkům patří i mnoho známých osobností, jako například Aleš Háma, Ondřej Hejma, Marcela Holanová, Dalibor Gondík, Pavel Vítek, Otakar Brousek mladší a řada dalších. Jedním z posledních je i umělecký ředitel divadla na Vinohradech Martin Stropnický. Společnost LL Carpenter je druhým nejúspěšnějším prodejcem vozů značky Subaru v České republice. No a my jsme využili toho kouzelného okamžiku, kdy se velká česká rodina subaristů rozrostla o dalšího člena. Tím dalším členem této početné rodiny je umělecký ředitel divadla na Vinohradech Martin Stropnický. Dobrý den. Dobrý den. Proč jste se rozhodl právě pro Subaru? No, já jsem takový trošku fluktuant, co se týče aut, a já docela často měním. Nechci auto úplně tuctový, se přiznám. Tak jsem tak jako koukal, co jsem ještě neměl. A najednou jsem si říkal, sakra, proč já už jsem si to Subaru nekoupil dávno. A přiznám se, že velká pobídka byl ten fakt toho dieselového motoru, o kterém, co jsem slyšel, co jsem zahlíd, přečet, tak všechno byly strašně dobrý zprávy. Já to říkám možná skromně, oni to byli většinou zprávy jako v superlativech. No a tak jsem tak začal brousit kolem toho auta a přiznám se, že taky ten fakt, že to je, ne řekněme auto do terénu, ale auto, který si poradí s lecjakou cestou, necestou. No a tak pak ta volba byla relativně jako přímá a měl jsem teda tu obrovskou kliku, že mi tady chlapci z Carpenteru půjčili toho Outbacka dieselového na relativně dlouhou dobu. Jaký byl váš první pocit, když jste sedl do Subaru? Když jsem si do toho sedl, tak jsem okamžitě jakoby ucítil jistou, nebo nahmatal, prostě zavnímal jistou jako japonskou solidnost, kterou já osobně řadím na první místo mezi výrobcema aut. A samozřejmě ale i v těch japonských vozech jsou rozdíly. A to Subaru v té japonské nabídce představuje asi opravdu špičku. A mně se to potvrzovalo při každém manévru s tím autem, ať už to bylo zmačknutí nějakého běžného ovladače, anebo ten zážitek z toho báječného pohonu čtyřkol, s tím, že třeba ta stálost světlý výšky je úžasná výhoda. To auto vás prostě nenechá ve štychu. Zajímavý je, že já jsem paradoxně začal jezdit, a to je myslím další známka pro mě kvalitního auta. Já jsem začal jezdit vlastně v uvozovkách pomalejc. S tímhletím autem nepotřebujete nikomu dokazovat, že jste rychlík. S tímhle autem nepotřebujete v zatáčkách, protože kdykoliv chcete, tak každému tomu nakvašenému českému tátovi v tom ujedete. Když se rozčílíte a řeknete si počkej, tak tohle na mě neskoušej, wow, a jste tam. A takový ty řidiči, co umí jezdit rychle jenom rovně, tak ty jsou ztracení. Když to v tomhle tohleto auto udělá řadu věcí za vás. A já jsem vlastně zdaleka, myslím, nevyčerpal veškeré jeho technické možnosti a kapacitu. Jaké máte zkušenosti s pohonem 4x4? Už jste měl vůz, který s tímto pohonem? Odpověď je ne. Říkal jsem si, že bych možná si někam zašel, zaplatil si nějakou hodinu, než si něco takového existuje, s někým, kdo tomu opravdu rozumí, a protože nedělám chytrýho, který ví všechno od začátku, byť jsem toho najezdil strašně moc, jako v počtech kilometrů, tak jako být třeba dobrý v té technice, té čtyřkolky, to bych docela rád se naučil a jsem připravený i si nějaký ten kurz, pokud existuje, obstarat. Jaký jste řidič? Tak už jsem si tak jako odbil takový ty leta, kdy jsem jezdil trošku divoce. To už nedělám opravdu, naopak mě štve, když lidi jezdí tak, že ohrožují druhý. Já už jsem řidič, spíš baví mě vychutnat si tu cestu. Jaký jste technik? Dbáte o svůj vůz, měníte žárovky, doplňujete kapaliny, anebo to v budoucnu necháte všechno na chlapcích od Subaru? Tak já určitě mají mou plnou důvěru, takže já v tomhletom se svěřím do jejich péče. Závěrem vás poprosím o zdravici pro všechny z vaší velké početné rodiny Subaru.
Já vám přeju všem, abyste z toho auta měli tak příjemný pocit, jako mám já. Vy už, který jezdíte na Subaru dlouho, tak asi si to tak neuvědomujete. Já mám úplně čistý oči. Opravdu mám možnost srovnání. Nechci tady jmenovat značky, na kterých jsem jezdil. Byly to auta opravdu zvučných jmén a velkých výkonů. Ale tohleto opravdu patří k tomu nejlepšímu, co jsem v životě kdy řídil. Tak pravil nový člen velké rodiny subaristů, Martin Stropnický. Hezkou jízdu.